Pojďme se podívat na třetí úlohu kategorie C domácího kola matematické olympiády. Tato úloha je zaměřená na logiku, podmínky, na rozřazování. Uvidíme, že se nám bude hodit Dirichletův princip. Taky se podíváme, kde v této úloze je možné využít návodné a doplňující úlohy. Tak v úloze máme několik sourozenců a vyskytují se zde výroky, které můžou tyto sourozenci přenášet. A jsou to výroky: mám právě jednu sestru, mám právě dvě sestry, mám právě 3 sestry a tak dál, až do právě 10 sester. A pak mám právě jednoho bratra, mám právě 2 bratry a tak dál, až po mám právě 10 bratrů. Tady ty výroky jsem si zkrátil, jsou tady nalevo, budeme je moct přiřazovat k jednotlivým sourozencům. Tady ty puntíky, tak to jsou ty sourozenci, které budeme moct dávat do přihrádek bratři a sestry. Tak v Ačku v první části se má vyřešit situace, kde máme 4 sourozence a každý z nich pronesl jiný z těchto 20 výroků. Je možné, že všichni 4 měli pravdu? Tak o tom, jak pracovat s těmi výroky, v podstatě s tou pravdou, s tím vylučováním na základě daných podmínek, tak k tomu spějí pak doplňující úlohy 2 a 3, k ním se dostaneme. Pak v tom Bčku máme najít největší přirozené číslo n takové, že každý z těchto n sourozenců může pronést jiný z těchto 20 výroků a mít pravdu. Tam už budeme potřebovat přemýšlet o tom, jak zjistit, kolik je těch možností, jak je rozřadit a jakým způsobem můžeme přiřazovat jednotlivé výroky jednotlivým sourozencům. Takže tam se nám budou hodit pak návodná úloha 1 a 2 a doplňující úloha 1, které budou směřovat postupně na ten Dirichletův princip. Tak pojďme se možná podívat na to Ačko hned. Snad asi první možnost, která je, že si rozdělíme ty sourozence a zkusíme. Myslím, že je to taková jasná volba u každého. Takže když se podíváme, co můžeme dělat, tak já jsem si to tady rozdělil, jak jsem ukazoval, sestry a bratři, a můžeme tam dávat ty puntíky, což budou ty jednotliví sourozenci. Můžeme začít nějak náhodně nebo od extrému k extrému, tak já bych začal tím, že si zvolím 4 sestry rovnou, takže tady budou 1, 2, 3, 4. A teď, když se podíváme na tu situaci, tak jaké můžou pronášet různé výroky, tak aby byly pravdivé, tak každá ze sester by měla 3 další sestry, ale protože každý má z těch sourozenců má pronést jiný z těchto 20 výroků, tak je jasné, že tady ta možnost nám nevyhovuje. Takže určitě nebudou 4 sestry a vlastně symetricky by fungovalo, že nebudou moci být ani 4 bratři. Takže vraťme si tady to zpátky a zkusme se podívat, co kdyby byl 1 bratr a 3 sestry. Tak, co ten bratr, ten má jenom jednu možnost a to je, že má 3 sestry. Další možnosti jsou tady pro ty 3 sestry. Tak jedna z nich může říct, že má třeba jednoho bratra. Už žádná další nebude moct pronést tady ten výrok. A ty 2 zbylé sestry pak můžou říct, že mají 2 sestry, ale i ta druhá, tak to by zůstal taky ten výrok, že má 2 sestry. Takže ani tady ta možnost, že nefunguje. Musíme tedy hledat nějaké jiné rozdělení a tady už je zřejmé, že rozdělení je jenom jedno další, což znamená, že budou 2 sestry a 2 bratři. Takže když se na to podíváme zpětně,
tak jaké výroky můžeme pronášet, tak třeba jedna ze sester může říct, že má jednu sestru. Všimněte si, že ty bratři, pro žádného z nich by takovýhle výrok, že má jednu sestru, neplatil. Ta druhá sestra může pronést výrok, už nemůže o jedné sestře, ale má druhou možnost pravdivého výroku a to je, že má dva bratry. Takže pronáší výrok, že má dva bratry. A všimněte si, že ono to funguje znovu, jak jsem říkal, symetricky, takže ty bratři mají stejné možnosti, akorát se zamění výrok ze sestry na bratry a obráceně. Takže jeden z bratrů může říct, že má jednoho bratra a druhý z bratrů může říct, že má dvě sestry. Takže na 4 sourozencech se to dá poměrně rychle dohledat, najít ta správná možnost takovýmhle zkoušením, vyřazováním krok po kroku, procházením jednotlivých možností. Tak pojďme se podívat možná, jak pak řešit to Bčko, protože to je zajímavější, náročnější úloha. Tak vraťme si bratry a sestry zpátky, tedy výroky o nich. Tak a já bych předtím, než tady začnu, se podíval na tu návodnou úlohu 1, protože ta návodná úloha 1 nám dává možnost nad tím, jak se zamyslet trošku jinak. Budeme se bavit o tom, jaké jsou možnosti těch výroků. Tady se říká, v jedné rodině žije 7 bratrů bez sestry, tak si jich tam dejme. Takže 5, 6, 7 bratrů bez sestry a každý z nich pronese jedno pravdivé prohlášení z nabídky tady, které máme. Určitě maximální počet různých výroků, které mohou zaznít. Tak zde je jasný, že každý z bratrů má 6 dalších bratrů. Takže jenom jedna možnost toho výroku, které můžou fungovat. Takže jenom 6 bratrů je ten výrok, který tam bude. Žádný jiný nebude. Tady je ta úloha postavená trošku obráceně, nezajímáme se až tak o ty konkrétní sourozence, ale o ty výroky, které můžeme vybírat. A pak, když máme to Bčko, že mám 7 bratrů a 1 sestru, tak teď je dobré si všimnout, že každý z bratrů by mohl pronést výrok, že má 6 bratrů, anebo že má 1 sestru. Každá ze sester, teď je tady jenom 1 sestra, tak ta má právě 7 bratrů. Takže už když přidáme tu 1 sestru, tak dostáváme, že můžeme použít rovnou 3 výroky, které tady platí, takže maximální počet různých výroků, které mohou zaznít v Bčku, jsou 3 výroky. Všimněte si, že kdybychom přidávali tady bratry a bylo by jich víc, tak se změní tady z těch 6 bratrů na 7 bratrů nebo 8 bratrů a tak dál, ale pořád zde zůstanou jenom 2 výroky, které můžeme prohlásit a tady bude 1 výrok, který můžeme prohlásit. Takže přidávání dalších bratrů nám nepřidá další výrok, který můžeme použít. Jinak to ovšem bude se sestrami, takže na to se pak můžeme podívat v té základní úloze zpátky. Podívejme se ještě předtím na další návodné úlohy, které nám mluví o takzvaném Dirichletovém principu. Já si to tady vrátím a jenom nejdřív řeknu, co ten Dirichletův princip vlastně říká. Takže Dirichletův princip říká, že když máme n skupin a víc než m krát n prvků, tak alespoň v jedné skupině je víc než m prvků. Tak kdybychom si zvolili nejdřív m jako jedničku, tak kdybychom měli n přihrádek a n plus 1 prvků, tak alespoň v jedné přihrádce musí být 2 prvky. Jo, a pak pro to obecnější m
si to můžeme vidět v nějaké další úloze. Tak pojďme se podívat tedy na návodnou úlohu 2. Návodná úloha 2 říká, že máme n navzájem různých přirozených čísel, obarvíme je modře nebo červeně a zjistíme, pro jaké nejmenší n už zaručeně najdeme dvě čísla stejné barvy, jejichž rozdíl je sudý. Takže tady ten důležitý koncept je v té úloze až na konci, jaké čísla mají sudý rozdíl. Tak když se zamyslíme nad tím rozdílem nejdřív, tak tady je to celkem zřejmé, že jo? Napíšeme si ta pravidla, že sudé bez sudého je sudé, liché minus liché nám dá sudé číslo. A možnost, kdy to nebude sudé číslo, je, když sudé se odečte s lichým nebo liché se sudým obráceně, to nám vždycky dává liché číslo. Tak, pojďme se zde podívat, jak můžeme dohledat to nejmenší n a rozepíšeme si tady ten Dirichletův princip. Podívejte si, že přihrádky jsem udělal z lichých a sudých čísel a my tam budeme postupně vkládat ta jednotlivá čísla. Tak, zde ten Dirichlet říká, že máme dvě přihrádky, to jsou tady ty dvě, a máme dvě barvy, to bude to M, které tam můžeme dát. A my chceme, aby v jedné přihrádce byly 3 čísla, pak už máme to nejmenší číslo. Jo, protože když tam budou 3 čísla, tak můžeme začít si to tady vyplňovat, ty přihrádky a možná to uvidíme líp. Tak začneme modrou, takže si uděláme modré číslo a další modré číslo. Můžeme je rozdělit tak, aby zatím z toho nebyl sudý rozdíl. A teď jdeme dál na červenou, takže dáme si červené, liché, červené, sudé. Takže zatím máme dvě čísla stejné barvy, jejichž rozdíl zatím není sudý. A teď, když přidáme libovolné další číslo, tak buď to bude tadyto, tak dostaneme dvě lichá modrá čísla, nebo dvě sudá modrá čísla, nebo to číslo červené, buď by bylo liché, nebo sudé, ale vidíme, že mám dvě čísla stejné barvy v jedné z přihrádek, což je přesně to, co říká ten Dirichletův princip, a lze to napočítat teď i s pomocí rovnou těch čísel, které jsme si zadali, dvě přihrádky, dvě barvy, takže n krát m, dvakrát do dvou přihrádek po dvou barvách, aby jsme je zaplnili, a musíme přidat ještě jedno číslo, abychom měli 5 čísel, a když už je 5 čísel, tak už je jasné, že se najde nějaký sudý rozdíl z těch dvojice, tedy z těch 5 čísel. První doplňující úloha bude znovu na Dirichletův princip, takže máme nějaký velký pytel a v něm je 5 párů černých, 6 párů modrých a 7 párů šedých papučí. Páry jsou mezi sebou nerozlišitelné a otázkou je, kolik papučí musíme vytáhnout, abychom určitě měli mezi nimi dvě papuče stejné barvy. Tak v tom Ačku můžeme znovu se podívat na to, jak funguje ten Dirichlet. Takže v podstatě máme 3 barvy, 3 kategorie, o kterých se tady bavíme. Bavíme se jenom o kategorii barva. Takže když máme 3 barvy, tak potřebujeme o jedna víc, abychom dostali dvě stejné barvy. Takže tady ten Dirichlet je poměrně jednoduchý. Jo, když vyberu jedna, druhá a třetí papuče, tak teď už když vyberu libovolnou jinou, tak už dostanu nějakou tady z té barvy. Takže tady je to celkem hned vidět. Tak vraťme si papuče zpátky.
A pojďme se podívat na Bčko, takže dvě papuče stejné barvy, které tvoří pár. A teď si to můžeme všimnout, že ta kritéria jsou dvě. Jednak to kritérium tady v té otázce je, aby byla stejná barva, a za druhé, aby tvořili pár. My už víme, že na to, aby byly stejné barvy, tak nám stačí 4, ale teď potřebujeme ještě ošetřit to kritérium, aby tvořili pár, takže aby tam byla levá i pravá. Tak podíváme se, kolik máme páru. Páru je 18, 5 plus 6 plus 7 těch párů z toho zadání. Takže znovu, kolik budeme potřebovat těch papučí, no tak si tam vezmeme třeba všechny pravé a v podstatě se vždy snažíme o to udělat tu nejhorší možnou možnost. Jo, takže tady jsme si teď dali 18 papučí a teď už libovolnou z těch, co zůstaly v pytli, vybereme, tak bude určitě do páru s nějakou z těch, které tam jsou. No tak třeba tady ta už určitě bude v nějakém páru. I s libovolnou další, ona je nerozlišitelná, teda s libovolnou další modrou. Takže tady je jiné použití toho Dirichleta, díváme se na jinou kategorii a podle toho to dokážeme určit. Správný výsledek tedy bude, že potřebujeme 19 papučí na to, aby dvě papuče stejné barvy tvořily pár, aby to bylo určitě mezi nimi. Tyto úlohy nám ukázaly, jak pracovat s Dirichletovým principem. Vraťme se zpátky k naší úloze, jak se dá tady využít. My už tedy víme, že pro 4 sourozence najdeme takovou možnost, pro kterou může mít každý z těchto sourozenců pravdu a mít jiný výrok. Když se podíváme na další možnost, takže co kdyby bylo 5 sourozenců, tak Dirichletův princip nám říká, že když máme 2 přihrádky, tak pro 5 sourozenců alespoň v jedné přihrádce budou 3 sourozenci. Takže buď budeme mít alespoň 3 sestry, anebo alespoň 3 bratry. Takže to je jedno z těch pozorování, které dostáváme, že alespoň 3 sourozenci jsou stejného pohlaví. Pak se můžeme ptát, kolik těch výroků můžeme pronést, když tady máme nějakých S sourozenců, S sester a nějakých B bratrů. Takže kdyby jich tam bylo, kolik chceme, zkusme si je tam dát nějaké další. A jakkoliv to uděláme, tak zjistíme, že při tom přidávání se nám ta čísla nemění. Protože teď, jak to mám tady, tak si všimnu, že mám 2, 4, 6, 7 sester a 6 bratrů. Co můžou pronést? Můžou pronést každá ze sester, že má 6 bratrů, ale protože ostatní musí mít jiný výrok, tak tady ty už nemůžou nic o bratrech říct, takže už můžou použít jenom výrok, že mají 6 sester. Dalších 5 sester už ale nemá žádný dostupný výrok. Co o bratrech, tak tam si můžeme vybrat, že jeden z těch bratrů má dalších 5 bratrů. A další výrok, který by nám zůstal, je, že pro nějakého dalšího bratra, že má 7 sester. Ale žádný další výrok nám už pro zbylé bratry nezůstal. Takže dá se všimnout si, že jaké jsou ty možnosti všech výroků, které máme, když B je počet bratrů a S je počet sester, takže tady Bčko bylo 6 a S bylo 7, tak sestry můžou říct, že mají právě B bratrů, to je tady ten výrok, že má 6 bratrů, anebo že má S-1 sester, protože sebe musí odečíst, takže zůstává 6 sester. Takže tady dostáváme ta druhá možnost pro výrok sestry. Co můžou prohlásit bratři? Tak bratři můžou říct, že mají právě S sester,
to je těch 7 sester tady. A stejně jako předtím, tak jenomže pro bratři mají už jenom B-1 bratrů, to je tady ten výrok, že mu zbylo 5 bratrů. Takže dostáváme tady to rozdělení. Vidíme, že jsou 4 výroky, ze kterých si můžeme vybírat. A tedy, když se vrátíme k tomu stavu, že by bylo minimálně 3 sourozenci v jedné přihrádce, respektive tady jednoho pohlaví, a vybírali bychom si ze 4 výroků, tak je jasné, že jeden z těch sourozenců už další výrok nedostane. Takže už nám nezbyde pro něj nic. Největší číslo, pro které tedy to bylo možné, jsou 4 sourozenci, protože už 5 sourozenců nemůže jednoznačně vybrat jiný výrok, žádný nezbyde, jak jsme si právě řekli. Takže tady největší přirozené číslo bude 4. Pojďme se ještě podívat na ty doplňující úlohy, které se zabývají tou logikou. Doplňující úloha 2 říká, že máme nějaký ostrov logiky, tam žijou buď lháři nebo poctivci. Poctivci vždy říkají pravdu a lháři vždycky lžou. Máme tam 3 obyvatele, Oliver, Pavel a Romana, a Oliver říká, že mezi námi není ani jeden poctivec. Pavel říká, že mezi námi je právě jeden poctivec a otázkou je, jak je na tom Romana. Zda je poctivec nebo lhář. Jak na tuto úlohu? Tady se nám postupně budou dostávat podmínky, které my budeme mít na tady ty různé obyvatele ostrova. Takže můžeme začít třeba tím, že se podíváme, co může prohlásit Oliver. Kdyby byl poctivec, tak jeho výrok, neboli pravda, která plyne z jeho výroku, je, že mezi námi není ani jeden poctivec. Kdyby byl lhář, tak lže, což by znamenalo, že potřebujeme negaci tohoto výroku, že mezi námi je alespoň jeden poctivec. Taky si můžeme znegovat to tvrzení, které říká Pavel, abychom věděli pak, jakou podmínku můžeme používat. Takže když mezi námi je právě jeden poctivec, tak ta negace by byla, že mezi námi je 0 nebo alespoň 2 poctivci. Takže tady z toho jasně plyne, že 2 nebo 3. 0, 2 nebo 3. Tak pojďme postupně si ty podmínky rozebírat pro jednotlivé možnosti. Takže můžeme si nejdřív dát Olivera a řekneme, že když je Oliver poctivec, tak jeho výrok je pravdivý. Mezi námi 3 není ani jeden poctivec. To ale nemůže být pravda, protože tím by se Oliver sám vyloučil. Tady to nesedí, tady vidíme, že ta podmínka nemůže platit. Takže Oliver musí být lhář, a tedy pravda, která z toho plyne, bude, že mezi námi je alespoň jeden poctivec. Můžeme pokračovat dál. Tak co kdyby byl Pavel tím poctivcem, alespoň jedním? Tak kdyby Pavel byl poctivec, tak z toho by byl výrok, mezi námi je právě jeden poctivec. To by pak znamenalo nutně, že Romana už nemůže být poctivec, ale že Romana je lhář. Tady máme výsledné řešení, které není v rozporu s žádnou podmínkou. Pojďme si jenom zkusit, co by se stalo, kdyby třeba Pavel byl lhář, zda by to taky sedělo, nebo ne. Kdyby byl Pavel lhář, tak by z toho plynulo, že mezi námi je 0, nebo alespoň 2 poctivci. Tak tady je jasné, že nemůžou být alespoň 2 poctivci, protože už zbývá jenom jeden člověk.
A taky, kdyby Romana tím poctivcem nebyla, ale byla by lhář, tak to nesedí, protože jsme v rozporu s podmínkou od Olivera, že mezi námi je alespoň jeden poctivec. Takže tady nám nevyhovuje ani to, že Romana bude poctivec, protože to nevyhovuje Pavlový podmínce, ani že Romana je lhář, protože to nevyhovuje Oliverové podmínce. To znamená, že to řešení, které jsme si předtím ukázali, že Pavel byl poctivec a jeho výrok mezi námi je právě jeden poctivec, je správné, Romana je tedy nutně lhář. Třetí doplňující úloha je znovu z ostrovu logiky, takže to pokračování z předchozí úlohy. Teď tady zavítá nějaký turista, který si najme průvodce a pošle ho za domorodcem. Pamatujeme si, že domorodec je buď poctivec nebo lhář. Průvodce je místní, takže taky bude buď poctivec nebo lhář. A ten průvodce se ptá toho domorodce, čím je. A pak přinese zprávu turistovi a říká mu, že domorodec tvrdí, že je poctivec. Otázkou je, čím je průvodce. Zda je poctivec nebo lhář. Tady nám z té odpovědi nemůže být vůbec jasné, co domorodec říká, takže bychom to mohli rozkódovat a ono vlastně zjistíme, že v podstatě je to úplně jedno. To, co nám přinesl průvodce, je nějaké tvrzení. Pojďme se podívat, co by se stalo, kdyby byl průvodce poctivec nebo lhář. Tak začněme tím, že průvodce by byl lhář. Pak to tvrzení, které by řekl domorodec, je, že je lhář. A teď je otázkou, zda by tady to domorodec vůbec mohl říct. Tak kdyby byl domorodec poctivec, tak by řekl, že je poctivec. To je v rozporu s tím, že by tvrdil, že je lhář. Takže tady ta situace nemohla nastat. Kdyby byl domorodec lhář, tak by musel lhat, takže by nemohl říct, že je lhář, ale znovu by musel říct, že je poctivec. Takže domorodec nutně prohlásí tvrzení, že je poctivec bez ohledu na to, zda je poctivec nebo lhář. Průvodce ale nemůže být lhář, protože kdyby byl lhář, tak by tvrdil, že je lhář. Takže tady ta situace nemůže nastat. Průvodce tedy nutně musí být poctivec, protože domorodec tvrdil, že je poctivec, tak průvodce přenesl tady tu zprávu, kde tvrdí, že je poctivec. Jo, ještě jednou říkám, že nezáleželo na tom, zda je domorodec poctivec nebo lhář, ten domorodec vždycky řekne, že je poctivec. Tak a to jsou všechny úlohy, návodné a doplňující úlohy tady k té třetí úloze z domácího kola pro kategorii C.